Ukázkové výtisky jsou je pět takových dosti rozsáhlých, vlastně dá se říct, monografií, které shrnovaly možnost udržitelného rozvoje v různých oblastech, zejména hospodářství, je tam průmysl, je tam zemědělství, je tam regionální rozvoj a další. Součástí toho byl i první draft strategie udržitelného rozvoje, který z důvodů trošku jiných než odborných nakonec nebyl přijat, ale myslím si, že to byl takový první, že to byla taková první vlaštovka a že se od té doby vlastně na tom poměrně dost staví a myslím si, že to má přeci jenom jakousi hodnotu ještě teď, když už to je poměrně dávno. Rovněž jsme se začali zabývat tedy výzkumem, jsem říkal, že to moc nešlo v té Petrské, protože jsme prostě neměli na to dost místa, nemohli jsme přijmout lidi a podobně, že neměli kde sedět jednoduše, tak to byl jeden z takových důvodů, proč jsme hledali jiné prostory a naštěstí se podařilo, že jsme se přestěhovali do Jinovic, kde přeci jenom nás mohlo být víc. A takže jsme zavedli takový systém velmi obvyklý ve všech výzkumných pracovištích v České republice, to znamená, že scháníme granty, podáváme přihlášky na různé projekty a že se snažíme najít takové projekty, které mají výzkumný charakter, které nejsou jenom zdrojem peněz, které je samozřejmě základ věci, ale nicméně, že si vybíráme takové, ze kterých tedy mohou být rozumné odborné výsledky, které se také dají publikovat. Od samého začátku jsme se zabývali zejména indikátory v oblasti životního prostředí a udržitelného rozvoje. Jsme vydali vlastně dvě mezinárodní monografie té věci a celá řada dalších projektů. V současné době se náš výzkum zaměřuje na tři takové velké oblasti. Jedna oblast je environmentální vzdělávání, další je environmentální ekonomie a sociologie a konečně indikátory environmentální udržitelnosti, ale to říkám jenom pro úplnost, protože to bude předmětem prezentací mých kolegů, která bude po přestávce. Velmi důležitou a řekl bych téměř nejdůležitější aktivitou v současné době je, že spolupracujeme s Fakultou humanitních studií, kde se nám podařilo už je to vlastně asi 6 let nebo kolik 7 let dokonce, akreditovat doktorský studijní program environmentální studia, který je od začátku koncipován poměrně dosti široce, což přináší různé potíže, protože samozřejmě to všechno na dohromady široký program není úplně jednoduchá věc. Nicméně soudíme, že to je velmi důležité rozvíjet právě v takové šíři, protože v současné době se ve světové vědě vlastně prosazují takové ty nejenom nějaké interdisciplinární, ale přímo tedy transdisciplinární přístupy a takže se už delší dobu hovoří o takových věcech, jako je sustainability science, což je hezké sice heslo, ale je potřeba to naplnit něčím konkrétním a to se tedy právě snažíme i v rámci tohoto doktorského studia. V souvislosti právě s tímto doktorským studiem jsme se opět přestěhovali před dvěma, už to jsou dva nebo tři roky dokonce, jsme se přestěhovali z Jinonic do Veleslavína, kde velkoryse
díky velkorysosti naší Alma Mater, což jsme velice vděční, jsme opravdu získali velice mnoho prostoru. Což znamená, že můžeme mít interní doktorandy. A jsme dospěli k závěru, že opravdu bez těch interních doktorandů prostě to doktorské studium není dost dobře možné rozvíjet. Takže to se nám podařilo, zdá se, že by to mohlo poměrně dobře fungovat a úplně jenom na nás, abychom tedy tomu dali skutečně dobrou náplň a dostatečné úlohy. Takže my v současné době se tedy zabýváme především řešením těch grantů a tím se snažíme také dospět nějakým výsledkům, které jsou uznávány, mohou být uznávány vědeckou odbornou veřejností. To uznání se projevuje zejména tím, že nám občas přijmou nějaké publikace do slušných časopisů. No a také se to samozřejmě projevuje tím, že jsme zváni do celé řady konzorcí zahraničních, takže naše granty v současné době tak velmi zhruba jsou půl na půl z 6. 7. rámcového programu evropského a ten zbytek jsou různé soubor různých programů tuzemských. Samozřejmě v poslední době s velkým potěšením sledujeme aktivity technologické agentury České republiky, kde jsme už také uspěli s několika granty, takže to je takový nový směr, který sledujeme a kde doufáme, že se můžeme uplatnit. Mimo to samozřejmě jsou naši lidé také v nejrůznějších komisích a strukturách vědeckých a tak dále, ale to snad nebudu ani zmiňovat. Já bych chtěl na závěr jenom konstatovat, že z těch původních 5 lidí jsme se rozrostli, v současné době je nás přibližně 25 a jsou to všechno lidé, kteří kromě těch původních 5 jsou vlastně placeni z těch grantů. Takže nemají zase úplně jednoduchý život, protože samozřejmě grant může skončit a nemusí se zrovna podařit najít další a tím pádem je to taková trošku nejistá existence, ale já pevně doufám, že si moji kolegové na to dostatečně dobře zvykli a že se v tom umějí orientovat, už to dělají poměrně hodně dlouho a doufám, že jim to vydrží i nadále. Takže já musím říct, že jsem velice rád, že jsme ve zdraví se dožili toho 20. výročí. Pevně doufám, že budeme pokračovat ve své činnosti i nadále a že snad nás nepostihne nějaká katastrofa, která by nám tohle pokračování znemožnila. Takže mě dovolte, abych poděkoval svým kolegům všem, že se aktivně účastní a rozvíjejí ty původní myšlenky, ze kterých bylo centrum založeno a také bych velmi rád poděkoval kolegům z jiných fakult, panu centru Brněvskému, který s námi úzce spolupracuje a jeho spolupracovníci a samozřejmě úplně nejvíce vedení univerzity včera s panem profesorem Vankem. Takže vám děkuji za pozornost. Takže teď je mi velkou ctí a opravdovým potěšením předat slovo svému váženému učiteli a kolegovi Libošovi Mašekovi. Vážení přátelé, moje místo.
vystoupení je tady trošku tak jako rozumí, přátelské. Protože když mě uprostřed prázdním řeči oslovil s přáním, abych tady něco neřekl, tak jsem tomu rozuměl, že tady mám pronést jubilejní přátelství zdravící. Byl jsem uprostřed psaní knihy, na kterou jsem uzavřel smlouvu a smlouva se blíží svému naplnění. A v institucionální ekonomii učíme i naše posluchače, že člověk by měl nové kontrakty přijímat s ohledem na kontrakty již přijaté. Takže když jsem slíbil tu přátelskou zdravící, tak jsem netušil vůbec, co se z toho vyvine. Takže Bedřín má na mysli jakousi přednášku a dokonce jako přednášku hlavní. Ale už se to stalo, že a co se stalo, se nedá odestat. Takže pokud by snad došlo v důsledku těchto komunikačních šumů k tomu, že budete zklamáni ve svých očekáváních, vůbec říkám, bych se toho neobával, protože ten věděl, že když mě sem zve, takže postupuje jisté riziko. Tak já jsem nakonec navrhl téma, kterého bych se rád držel, protože nějakou přednášku už teď toho přednášku musím. A přestože pořád zdůraznuju, že vlastně tomu odboru se necítím odborník, ale ten odbor je na druhé straně tak rozkošatělý a vlastně interdisciplinární, že prostě zase ten pohled i ekonoma a ještě specifického zaměření jsem zapadá nějak, a budu doufat tedy, že to mé parciální hledisko může přispět jako obohacení vám, kteří se tím zabýváte daleko podstatně a profesionálně. Zvolil jsem téma člověk ekonomický a vize integrálního rozvoje. Centrum slaví 20 let. Náš institut z iniciativy našeho institutu udělovala univerzita čestný doktorát oboru ekonomie profesorovi z Bolonské univerzity, té nejstarší evropské, která má za sebou tisíciletou tradici. Takže když hovoříme o těch 20 letech, tak je třeba si uvědomit, že se jedná o 2% na časové historické ose univerzitního vzdělávání. S Bedřichem se zná o 10 let déle, takže se jedná o 3% na časové ose univerzitního vzdělávání. Což může připadat někomu připomínat jako úplně zbytečné. Někteří z mých kolegů ekonomů jsou přesvědčeni, že ten vývoj ve vědě je naopak tak krutký, že publikace z další dva roky prakticky nemají žádný smysl. A že prostě to, co velikáni ekonomie napsali před 20 lety, je předvědecké stadium ekonomie. Tak tenhle ten přístup nezastává. Takže první, co bych řekl, že k tomu tématu doporučuji přistupovat s jakousi pokorou. Když jsem říkal, že to měla být doslovná zdravíce nebo jakýsi udělení proslov a vyvinulo se to v přednášku, tak při volení toho zaměření nebo charakteru té přednášky jsem narazil také na pojem homilie. Homilie se dnes v našem jazyku rozumí v církevním jazyku, že to je kázání. A kázání to je spojeno s moralizováním ještě ke všemu, a to naše společnost na to samozřejmě až tak neslyší. Nicméně v tom původním řeckém slova smyslu se tím rozuměla jakékoliv proslovení na veřejném prostoru. A to se domnívám, že toto setkání tady splňuje. Takže když budu mluvit tohoto útíku a bude to vám to někde i připomínat možná milý, tak se nelekejte, protože to je jedna z věcí, pro kterou jsem také Bedříkovi neodmítl tu věc, protože ta spolupráce, pokud nějaká byla, ta byla v kůzu globalizace, byla spojena s velkorysou nabídkou svobody přístupu k tomu tématu a v tom projektu globalizace od samého začátku jsem působil jako ekonom, který hodnotí ty věci z pohledu křesťanské sociální etiky. A tato svoboda, kterou jsem se právě domníval, že univerzita pojistot, 89 nám má garantovat a také sobě to garantovala, tak to byla pro mě velká devíza. Když se vrátíme k tomu titulku té přednášky, tak člověk ekonomický častěji se v tom akademickém světě vypadá to vzdělání, hovoří homo economicus.
homo hominis, ještě z nepolíné latiny pamatuju, je tedy člověk a je to latinské slovo. To ekonomikus převzala ale latina z řečtiny, protože to je řeckého původu, a oikosnomikus znamená pravidla pro vedení správy domů, domácího hospodářství. Takže pojem ekonomie pochází vlastně ze staré řečtiny, který si potom převzala tedy latina. Zajímavé je, že obě tyto dvě, ta antická civilizace, starý Řím, staré Řecko a starý Řím prostě hospodaření vnímali s jakýmsi podezřením. Kromě toho tradičního hospodaření, tedy to zemědělské usedlosti, která byla samozřejmě převážně zemědělská to činnost, tak to byla čestná funkce, samozřejmě každý senátor měl svůj latifundi, ale jinak samotné obchodování, tím spíš obchodování s penězi byla činnost nanejvýš podezřelá. A takové také bohové v obou těch civilizacích, kteří byli pro bohy obchodu, tak byli současně bohy zlodějů, podvodníků. A takhle se rozumělo ekonomii prostě těchto civilizací. Náš jeden absolvent, vlastně dnes velmi známý Tomáš Sedláček, ve své publikaci Ekonomie dobra a zla, ten jde při tom pokusu jaksi vrátit se zpátky k tomu procesu vydělování se z člověka, z toho přírodního procesu, jde zpátky až do Mezopotámie, do eposu Gilgamešovi. A tak daleko já se vracet nebudu, ale spíše bych připomněl tedy starý izraelský národ, který snad jediný z těch starých národů měl jakýsi vstřícnější přístup k biznisu, když dnes řekneme, a k obchodování a obchodování s penězi. Ale i tam musíme říct, že hodnocení této sféry bylo ambivalentní. Na jedné straně bylo bohatství vnímáno jako požehnání od Hospodina, ale současně to bylo pokušení z druhé pokušení. Zlaté rozba zlatého telení. A vlastně také rané křesťanství a Šavel Pavel Starsu jako představitel toho raného křesťanství, tak přejímá tuto optiku zcela své doby, najdete u něj výrok peníze, kořen všeho zla. A teď prostě zůstáváme před tou záhadou, jak je to možné, že my dnes žijeme v době, kdy ekonomie vypadá, jakže ekonomie vševládná, jako imperiálně, jak se to vlastně přihodilo, když na té tisícileté historii univerzity je to jedna z nejmladších institutů, když nebyl tedy environmentální studie. Tak ta záhada podle mě spočívá v tom, že všechny ty předchozí věky vystačily s tím, že o ekonomických otázkách se pojednávalo jako v součástí náboženských systémů a morální teologie. A to mělo stačit. Celá ta stavba. Když jsem byl vyrušen z té přípravy té knížky a téma je ekonomie rodiny, tak vlastně jsem si potom jako trošku s uspokojením došel k tomu, že když už teda mě to vytrhuje z mojí činnosti hlavní, kterou jsem podepsal, a v Petříkovi jsem nic nepodepsal, jenom slíbil, tak jsem si uvědomil, že jsou tady jisté podobnosti. A to mě začalo pomáhat v tom smyslu, že něco z toho, co jsem nastudoval té ekonomii rodiny, mohu žít i tady. A to, že přírodní prostředí i rodina jsou pro ekonomický systém vnímány jako externality. Za druhé, jsou to externality, s nimiž má ekonomický systém tendenci nakládat kořistnickým způsobem. Jak s rodinou, tak s přírodou. A v obou případech se projevuje v poslední roce jakýsi pokus té imperiální ekonomie zahrnout tyto sféry přímo do svého předmětu nejen zájmu, ale integrovat je do samotného systému teoretické ekonomie. A když se zamyslíme, jak se to stalo, že se v naší této západní větví, v západním křesťanství, tak jsem při studiu té historie toho myšlení a proměn myšlení
začal čerpat z profesora Tomáše Špidlíka, kardinála Špidlíka, který celoživotně studoval východní větev křesťanství. A při studiu té východní větev křesťanství lépe vyniklo to, jaké způsoby uvažování se vyvinuly v té západní větvi křesťanství. Takže když ekonomie dneska pracuje s pojmem suverénního spotřebitele, a když se používá ten pojem imperiální ekonomie, tak na počátku tohoto dnešního stavu bylo vlastně vývoj uvažování od raného křesťanství, od přelomu antiky do křesťanství, přes středověkou scholastiku, přes posvícenství Adama Smise až k dnešní moderní ekonomii. Tomáš Špidlík cituje Boecia, což byl filozof, teolog a vyučíván církví jako světec, ve své útěše z filozofie definuje člověka jako racionálně uvažujícího jednotlivce, jako individuum už. A ten důraz na tu racionalitu, říká Tomáš Špidlík, převzal o řadu století později už v tom rozvinutém středověku Tomáš Akvínský jako nejdůležitější představitel scholastické filozofie. A vzniklo pojetí člověka, který prostě rozhoduje se jednání v čase, který má tu racionální složka, u něj je velmi důležitá, ale u Tomáše Akvínského pořád ještě je současně přítomna mystická složka, zjevená pravda, vlitá moudrost. Tady možná to bude vypadat jako odbočka, ale nahoru se stalo, že letos, myslím, 1. května to bylo, jsem byl přítomen na mši, která se konala v Rodišti, Tomáše Akvínského městečko, a jeho leží na cestě z Neapole do Říma, která má to městečko antickou tradici. A tu homilii tam tedy měl shodou okolností biskup Číňan z Hongkongu. Mluvil krásnou srozumitelnou angličtinou. A přestože na naší konferenci, která byla zaměřena na Pacem in Peris, 50 let od Pacem in Peris, tak přestože tam nebyl přítomen, tak ta jeho homilie vypadala, že tam celou dobu s náma seděl. A on, Číňan z Hongkongu, nám lidem převážně západního světa řekl, že vlastně naše civilizace z toho Tomáše Akvinského předala už jenom tu racionální složku, a zcela stranou odhodila tu složku té zjevené pravdy, zjevené moudrosti. A na doklad toho zaspíval čtvrtou sloku v latině panu Velikého Gloriozi na oslavu té eucharistie. Čili ta lekce z východu, která nám přišla nám lidem západního světa, kteří pořád ještě absolutně dominují Pontifical Academy of Social Sciences, byla lekcí toho, že v tom vývoji západního myšlení se už velmi dávno začalo co si odehrávat, co dneska zatěžuje naši dobu. V tom vývoji dál se zpravidla hovoří také Anna Librová, dává tuto hypotézu, že problémy s životním prostředím dnes řešíme také za vínou osvícenství. Ale Descartes, jeho představa vědy u Descartes, vize totální vědy, úplné transparentnosti světa, poznání bez záloje. V 60. letech, když jsem já končil školu, tak uprostřed reálného socialismu, toho reformního období, toho uvolnění se objevila v Praze poprvé Stevenisova představení. A jmenovalo se to Krása bez záloje. Krása bez záloje znamená, že ta krása je odhalena, a něco se přitom získává, něco se nenávratně ztrácí. A v poznání se stalo to též. O řadu století později po Descartovi Max Weber hovoří o odkouzleném světě. Hovoří o occidentální, tedy západní racionalitě. Racionální kalkul jako základ pro ekonomii jako vědu. Čili na tomto jednostranném racionálním přístupu ke světu, odkouzleném světu,
který je snaha kalkulovat na všem výnosy a náklady, je postavena věda ekonomie. V tom vývoji dále ještě je třeba, a to právě dělá Max Weber, zdůrazňuje ty proměny, které se musely odehrát nejprve také v západním náboženství, v teologii. A tady je vzpomínán Jean Calvin, jsou to myslím 3 roky, jestli se nepletu, čas letí, se připomínalo 500 let, půl tisíciletí od Jeana Calvina. A Jean Calvin, ženevský reformátor, vlastně se zapsal v historii tím, že ospravedlnil půjčování peněz na úrok, které do té doby bylo dopsáno pouze židovským minoritám v evropských městech, a křesťané začali půjčovat peníze na úrok. Byl jsem osloven tady malou bratrskou církví, která připomínala si to výročí, a chtěli po mně přednášku, taky to bylo trošku podobný pod Bedřichem. A měli ale takovou otázku, která mě také zaujala, jako ta Bedřichovo pozvání, protože mě přímo podali otázku na tělo. Může Calvin za to, že vznikla finanční krize? Tak to mě zaujalo na to, že jsem se musel trošku zahodit do toho tématu, že jsem nebyl až takovým znalcem, aby jí mohl s uspokojením odpovědět, bratři, nemůže. Protože jeho zdůvodnění té možnosti půjčovat peníze na úvěr je založeno pořád ještě na zlatém pravidlu Ježíšovu, co chcete, aby jiní dělali vám, to dělejte také jiní. A rozhodně na tomto pravidlu nevzniklo. Nicméně za zakladatele, skutečného zakladatele moderní ekonomie se považuje Adam Smith. A od toho nás dělí nějakých celých 250 let, čtvrt století. A jeho kniha Pojednání o podstatě a původu bohatství národů je považována za základ moderní ekonomie. Ale zase je to zajímavé ještě pořád jako z hlediska toho tématu, které nás zajímá, že přestože to dalo základ, ta jeho kniha Původ bohatství národů, vzniku konečně univerzitní disciplíny ekonomie, tak samotná ekonomie rozvoje, o kterém chceme mluvit, development economics, jako věda se zrodila teprve po 10. válce v souvislosti s dekolonizací, s osvobozováním těch dříve koloniálních národů. A teprve potom se začala rozvíjet disciplína, která se jmenuje rozvojová ekonomie. A v roce 1995 mi bylo dopřáno v Římě se na pozvání institutu Jacquesa Maritaina byla konference Jaká ekonomie pro 21. století s otazníkem. A tam také vystupoval odborník na development economics, který konstatoval, že po těch 50 letech té doby, po půl století té disciplíny, nemůže tato disciplína, subdisciplína ekonomie, předložit žádnou ukážku jednoduchou, jak se dostat ze zaostalosti míry, jak se dostat k bohatství. Takže můžeme to říct asi takhle, že Adam Smith, zakladatelem ekonomie, která v tom národě, kde se první udělala, vedla skutečně k růstu bohatství, neuvěřitelnému. Takže v průběhu 19. století se poměrně malý ostrovní národ Victoria stal za několik desetiletí, na celé století, v podstatě nejmocnější státem světa, který ovládal prostě obrovské země na různých kontinentech, v Africe, v Indii a tak dále. A v dalším století ti vystěhovalci z Anglie do Nové Anglie, v té Americe, se Spojené státy staly nejbohatší zemí světa na tom novém světě a vůbec celosvětově. A tady prostě je třeba říct, že to očekávání Adama Smise, že ta neviditelná ruka, vykonaná konkurence, povede k vzniku slušné, spravedlivé a bohaté společnosti, která bude postavena na harmonii toho řádu trhu, tak se naplnila v tom smyslu, že ti, kdo se na tu dráhu vydali jako první, tak se dostali k tomu bohatství a ty další očekávání na přísliby Adama Smise naplněny nebyly. Tedy otázka spravedlnosti a otázka harmonie.
A to je vlastně tedy ten problém, k čemu se dostane k tomu tématu toho integrálního rozvoje. Tady ještě dokončím možná, naše fakulta nebo náš institut dodal do Centra pro otázky životního prostředí našeho jednoho absolventa, který, jak se dozvídám, mé radosti tady Milan Šťastný, má jakousi tu sekci environmentální ekonomie, ale také na našem institutu jsou dva mladí, dneska se říká už ne manžel, ale partneři. Já vlastně nevím čestně, jako s nimi, ale jsou šťastní, ne, v každém případě. A dokonce mají potomka, mají doktoráty oba dva. A Michal Bauer a Julie Chytilová dokáželi zvládnout i ty rodičovské povinnosti a stali se vlastně už dneska, bych řekl, i na úrovni evropské, možná i světové, odborníky na zase subdisciplínu ještě té development economics, a to je ekonomika rozvoje těch nejchudších zemí, East developed countries. Takže vlastně vidíme, že ten problém toho rozvoje zůstává po těch 250 letech odhadná smíse pořád jako problémem a recept, ukážka nebyla nalezena. Slíbil jsem, nebo jsem se zmínil o tom, že budu hovořit o těchto věcích z perspektivy křesťanské sociální etiky. V roce 1993, tedy na jaře, to bude také 20 let, jsem dostal pozvání od toho zmíněného institutu Jacquesa Maritaina do Friburgu a tam se konala konference Etika, ekonomie a rozvoj z pohledu křesťanské sociální etiky. Ta konference byla nesmírně zajímavá a vlastně mě přivedla k zájmu o toto téma z této perspektivy. A když potom o několik let později se tady zavedl ten celouniverzitní kurz globalizace, tak jsem už do toho kurzu vstoupil s kurzem, tedy s přednáškami takto zaměřený. Tím chci říci, že ten univerzální celosvětový rozměr toho problému, kde ekologie hraje samozřejmě značnou roli, vlastně na tom mělo, jak si na tom počátku, velký vliv učení katolické církve. Právě její univerzální charakter, celosvětové působení vedlo k tomu, že v těch 60. letech, které jsem tady zmínil v jiných souvislostech, byly vydány dokumenty, které hovořily o tom, že se objevila tady taková propojenost té celosvětové ekonomiky, ve které člověk a homo ekonomiku začíná hrát klíčovou roli. Bedřich Moldan ve své knize Podmaněná planeta hovoří o antropocénu, tedy o věku, kdy člověk vlastně se stále rozhodující pro utváření všeho živého. A první rektor univerzity Radim Balouš používal termínu světověk, tedy žijeme ve světověku a žijeme v antropocénu. A první takové vlaštovky toho, že se jedná o celosvětovou sociální otázky, nacházíme v dokumentech katolické církve. Takové dokumenty jako Populorum Progressio o lidském rozvoji. A objevuje se pojem univerzální dobro lidstva. Celosvětové. Světová banka zase ještě se zpožděním na vznik té disciplíny Development Economics teprve v roce 79 vydává první World Development Report a vlastně od té doby se konají každoroční konference na toto téma a do těch bylo potom po roce 79 zahrnuto to také problém transitivních ekonomik. Jeden z nich se mohl být v roce 94. A tento vývoj vlastně byl zakončen nedávno v 2009 encyklikou Benedikta 16. o integrálním lidském rozvoji, hlavní titulek je Láska v pravdě, Caritas in Veritate. Takže to jenom chci říct, že tento aspekt je důležitý pro porozumění tomu, co bude dále následovat. Vrátím se ale k tomu tématu, pořád ještě se živím na institutu ekonomie, i když už jenom částečně jako důchodce. Tak ekonomie je vlastně disciplína, která, když se podíváme na dějiny ekonomických teorií, a jedný z nejlepších napsal, teda on vyslupší na kolega Milan Sojka, tak většinou začínají nikoli Adamem Smithem, překvapivě,
ale předřadují tomu obcí moderní politické ekonomie ještě francouzskou školu fyziokratů a merkantilismu. A ta pro nás má tu zajímavost, že fyziokraté rozuměli pořád ještě v tom převádějícím zemědělském typu hospodaření tomu, že to zemědělství je nějakým unikátním sektorem v tom biznisu, protože je postaveno na plodivé síle přírody. Rozuměli tomu tak, že jenom tam je možno z jednoho zrníčka vypěstovat kvas, který má zrníček více, zatímco v jiných odvětvích ekonomiky, řemeslech a tak dále, v té době se domnívali, že dochází pouze ke skládání těch efektů, kdežto tady se to násobí. Takže ti vnímali pořád ještě tu plodivou sílu přírody jako vlastně nejdůležitější zdroj bohatství. Adam Smith ovšem přišel už s docela jinou vizí, která měla ta neviditelná ruku trhu zařídit, a to byla společenská doba práce a kooperace na tom trhu. A vlastně byla to taková mechanistická představa trhu, která mnohem později, vlastně po druhé světové válce, v tom období zrodu, to je development economics, se dostala až do matematizované podoby, kdy Thoreau, Debré podali důkaz existence všeobecné tržní rovnováhy na tom dokonale konkurenčním trhu. Matematickými prostředky dokázali, že ten problém se dá popsat jako problém alokace omezených zdrojů, že ta úloha má matematické řešení. A vlastně jako kdyby prokázali to, že farasiánský trh se stávající z velkého počtu soutěžících subjektů, kteří se každý stará sám o sebe, self-interest, zajišťuje optimální využití omezených zdrojů. A jako kdyby to stačilo k tomu, že se tedy skutečně, jako kdyby matematika ukazovala, že stačí sebezájem jednotlivce k tomu, aby neviditelná ruka zaručila optimální využití zdrojů. Čili vznikla myšlenka ekonomie jako, jak někteří z mých kolegů jsou přesvědčeni, jako fyziky ve společenských vědách, která prostě matematickými prostředky dokáže zajistit co nejlepší využití společných zdrojů, těch vzácných zdrojů, když budou všichni sledovat jen svůj vlastní zájem. Když se ale vezmou ty matematické předpoklady toho modelu, tak samozřejmě ty morální hodnoty vyhnané mimo se tam samozřejmě zase vrátí, protože se ukáže, že v tom larasiánském modelu trhu se obchoduje s homogenními produkty, jsou tam jenom fyzické osoby, nejsou tam žádné organizace, nejsou tam žádné kontrakty, žádné soudy, žádné státy, nic takového tam neexistuje. Takže vlastně v okamžiku, kdy to do toho problému vrátíme, tak zase máme tam morální filozofii. A tento vývoj ale té, bych řekl, fyzikalizace nebo představy toho mechanistického světa pokračoval dál a vyústil ve vizi imperiální ekonomie, ve které se hrál takovou důležitou roli Gary Becker, který vyslovil vlastně takovou poprvé hypotézu, že to ekonomické instrumentárium může být použito jako univerzální metoda, jako způsob myšlení vůbec. A jako analytický aparát popisu chování člověka ve všech aspektech jeho činnosti. Čili když se vrátíme k tomu Beziovi, tomu filozofovi z toho začátku středověku, čili člověk, který racionálně rozhoduje své jednání, se dá popsat ekonomickým aparátem a vznikla ekonomie rodiny v podání Beckera, ekonomie zločinu, která postuluje racionální zločince. Mimochodem to dnešní pančování alkoholu je přesně ten případ, ale způsob naší zákonodárce, který se nechci dostanou slyšet právníku, vlastně k tomu přispěl, protože v okamžiku, kdy se to kvalifikuje jako přestupek, tak samozřejmě je racionální to zkoušet, jestli se mě to vyplatí, to pančování, protože to není zločin, za který se jde do želez, je to přestupek. Čili racionální zločinec je postulován. A nejradikálnější ten ambice té ekonomie imperiální je ekonomie náboženství, která vlastně znamená, že se ten vývoj zcela obrátil. Namísto toho ekonomie, která byla součástí náboženských systémů, se ekonomie stává explikativní vědou, která chce vysvětlovat náboženské systémy
a s Bohem se kalkuluje jako s jakousi rizikovou položkou, co kdyby. Takže došlo k naprostému obrácení toho vzájemného vztahu. Ekonomie jako způsob myšlení, jako metoda poznání, jako univerzální výkladové schéma pro poznání porozumění světu. Takže ta podmaněná planeta nás na jedné straně vrací prvním stránkám Bible, které bychom takové pojmy našli, a na druhé straně nás vrací do nejmodernější ekonomie, do imperiální ekonomie, která je zdrojem toho podmanění. A tak vlastně vzniká tedy otázka, že ten způsob toho podmanění té planety, vedený touto filozofií sebezájmu a ekonomii jako imperiální vědy, nevedl bohužel, jak s ní zdoufal, k tomu spravedlivému harmonickému rozvoji světa, ale vedl k problému, který neustále zůstává před námi k řešení. A tady trošku teď přejdu jako když na jiné téma, ale které se možná nejvíc ještě z toho, co říkám, patří na toto setkání. Jedním z teď nejčinnějších kolegů v Pontifical Academy of Social Sciences je Kund, naturalizovaný Brit z Indie, původem Bharata Dasgupta z Cambridge. A je to tedy špičkový ekonom, který v jakési tradici víte, že první novelista za ekonomii je Amartya Sen, také Kund, který přednáší v Americe a Velké Británii. Tak Bharata Dasgupta se zabývá jako ekonom problémem také environmentální ekonomie. A vlastně poukazuje na to, že problém toho růstu, jak mu rozumí ekonomie a jak ho měří ekonomie, je dnes už jako všeobecně zpochybňován, ale zpochybňován i z různých hledisek toho, že se hledá jiné komplexnější ukazatele než je hrubý domácí produkt, že se nějaké zavádí celé soustavy ukazatelů, ale on poukazuje na to, že problém toho ukazatele je především v tom, že to je ukazatel krátkodobý. V každém podniku víme, že každý podnikatel jednotlivě v učenictví musí mít výsledovku a rozvahu. A ten hrubý domácí produkt je údaj za rok o tvorbě nového bohatství za rok, ale nikoliv ukazatel, který by vypovídal o stavu toho bohatství. A tady se dostáváme právě k tomu problému té přírody, protože to nové, co je v té ekonomii dnešní, je to, že příroda začala být považována nikoliv jenom jako za externalitu, ale začala být přivažována za druh kapitálu. Čili přírodní zdroje, Bedřich Mohan ve své knize mluví o darech a službách země, tak jestliže jsou dary a služby země, tak jsou také aktiva, kapitál té země, která je dávána k dispozici člověku. A ekonomie, tento pojem, když si používáme čistě v rámci ekonomie, dneska máme lidský, humánní kapitál, máme kapitál důvěry a máme také kapitál přírodních zdrojů. Takže ten problém toho hrubého domácího produktu je spojen s chápáním přírody a přírodních zdrojů jako aktiva, jako kapitálu svého druhu. A vlastně ten rozvoj musíme hodnotit nikoliv podle ukazatelů hrubého domácího produktu za běžné roky a jejich vývoj, ale také s ohledem na to, zda se ta zásoba toho těch přírodních zdrojů, toho vlastního kapitálu, zmenšuje nebo zvyšuje, zda dokází k jeho amortizaci, nebo zda se ten kapitál daří obnovovat. A tady poukazuje Dasgupta na to, že při zkoumání zejména těch chudých asijských zemí nebo v subsaharské Africe, že vlastně dokonce ty věci jdou proti sobě. Ty země dosáhnou nějakou dobu růstu hrubého domácího produktu, dostanou pochvalu Světové banky, že jo? Ale současně se ukáže, že se to stalo za cenu poškození těch zásob toho kapitálu, těch přírodních zdrojů, což se projeví zase až za nějakou delší dobu. Takže vlastně problémem toho ukazatele short-termismu, tedy krátkodobost toho uvažování, a
udělal takovou studii, která dokonce hodnotí za minulá desetiletí, jakým způsobem ta globalizace vlastně přispěla ke stavu toho kapitálu a bohatství v jednotlivých zemích. A ten výsledek je bohužel poněkud pesimistický a potvrzuje jen to, co říkal jeden prorok před 2000 lety, totiž že chudé budeme mít vždycky. Vybral si několik zemí, jemu blízkých, Bangladeš, Indie, Pakistán, k tomu dal subsaharskou Afriku a Čínu. A porovnával pět ukazatelů, jednak jsou to rizí investice, pravé investice v poměru hrubému domácímu produktu, potom průměrná roční míra populace, demografický vývoj, roční míra růstu bohatství na hlavu a roční míra růstu hrubého domácího produktu na hlavu. A pak to ještě porovnával s tím Human Development Index, který zavedla Organizace spojených národů. A ten výsledek toho souhrání za několik desetiletí zpátky je poněkud skeptický. Subsaharská Afrika má klesající hrubý domácí produkt na hlavu, ještě i před tou krizí, i klesající bohatství na hlavu. Díky tomu, že tam je pořád rostoucí populace, tak vlastně ten růst toho hrubého domácího produktu nestačí ani tomu růstu té populace a ještě navíc důchází ke zrušování té zásoby toho přírodního kapitálu. Mimochodem na té konferenci, kterou jsem tady zmínil, jsem se dověděl různou věc, jako když profesor z Jižní Afriky prostě na téma pacient interest konstatoval, že po druhé světové války na tomto kontinentu zahynulo násilnou smrtí ve válkách více lidí než druhé světové války. Přesto ta populace roste. Indie, Pakistán a Bangladeš roste tam hrubý domácí produkt na hlavu, ale za cenu spotřebovávání paktů těch zdrojů přírody. A vlastně z té skupiny porovnávané jenom Čína, která roste velmi rychle v hrubém domácí produktu na hlavu, roste o hodně pomalejší bohatství na hlavu. A to ještě ten ukazatel neplně zohledňuje poškozování životního prostředí, k němu dochází vždycky jako merací a k erozí půdy také. Takže vlastně tato část těch nejchudších zemí na světě z hlediska toho dosažených výsledků toho rozvoje nepředstavuje žádný velký úspěch. A ten problém toho rozvoje zůstává stále před námi. A tady se teď objevuje otázka, co s tím má ta úloha bude řešení, takže vize integrálního rozvoje. A tady při závěru té přednášky se vrátím k tomu té křesťanské perspektivy, protože ten pojem integrálního rozvoje vlastně pochází odsud, i když fakulta humanitních studií má také integrální studium člověka, takže není to jako koncept, který byl výlučně spojen se sociálně týkou křesťanství, ale je tady také rozpracován. John Roger Pomons, který byl představitel amerického institucionalismu, napsal ve 30. letech knihu, která dala název té škole institucionální ekonomie. A tam dělá retrospektivu dějin ekonomických teorií, kde hodnotí přínos Adama Smise a té představy o fungování neviditelné ruky trhu tak, že ten model je vhodný pro situaci hojnosti přírodních zdrojů a nízké hustoty populace. V okamžiku, kdy nejsou splněny tyto podmínky, a ty nejsou splněny, se dostává vlastně ten systém do problému. Ekonomie přitom sama sebe definuje jako vědu o alokaci vzácných zdrojů. Tak jak to teďka je scarcity, je klíčové slovo v ekonomii. Žijeme ve světě omezených zdrojů nebo neomezených zdrojů. Ekonomie si s tím vypořádala tím způsobem, že zavedla tzv. Krátké období a dlouhé období. To je šalamounské řečení. V krátkém období jsou zdroje vzácné a dlouhé období je tautologicky definováno tak, že je tak dlouhé, kdy je možno všechny zdroje obnovit. Takže
A vychází se představí, že při dostatečně dlouhém období je možno všechny zdroje obnovit. To vede až k tomu, že se uvažují dokonce ekonomické modely s nekonečným časovým horizontem. Takže to by mohlo vypadat tak, že trvale udržitelný rozvoj na této zemi je možný, tak říkají, na věky. Kenneth Boulding, významný americký ekonom, který byl kritičtější ke své vlastní disciplíně, tak vyslovil takové paradoxní tvrzení sarkazmus, kdy říká, exponenciální neomezený růst v omezeném světě je hypotéza, kterou může zastávat půl blázen nebo ekonom. Má samozřejmě špičkový ekonom. Dostávám od jedné kolegyně, které jsem asi srovnal jejího doktorátu, časopis Sedmá generace. Dovídám se, jak vnímají problém zelení a ti zřejmě už počítají ty generace k tomu konci a zabývají se otázkou, zda lze zastavit růst na západě. Zda lze zastavit růst. Čili je to představa stacionárního světa. Je možný kapitalistický systém s nestacionárním světem? A tady bychom se vrátili k tomu, těm modelům, které přispěly k té matematizaci ekonomie. Jedna ta třída se jmenuje modely harmonického růstu v konečném a nekonečném časovém horizontu. Vypadá to jako čistě spekulativní téma, je to vlastně obecná matematická disciplína jakýchsi obnovujících se souborů, jejich podtřídou je vlastně jsou demografické tabulky. A tato disciplina potom vede ale některým zajímavým závěrům, které jsou relevantní pro tuto otázku, protože v tom rovnovážném růstu, v tom dynamickém rozvoji, je míra růstu toho systému rovna úrokové míře. Když systém neroste, tak úrok je roven nule. Takže stagnující ekonomika nemůže existovat jako ekonomika kapitalistického typu. Respektive může se vrátit půjčování peněz na úrok, ale takové, jako bylo v předkapitalistických civilizacích, kdy se tím vlastně financovala neproduktivní spotřeba, parazitní spotřeba. A vlastně dochází k tomu, že jako jisté problémy se takhle objevují, ty centrální banky skutečně tu základní úrokovou míru stlačují až k té nule. Ale ty banky, které ovládají ten peněžní systém, samozřejmě nám úroky dál dávají. Když ekonomika neporoste, tak se to mění na hrůznu zmluvnou součást. Jak je teprve, když ekonomika roste, je možné, aby se na tom růstu podíleli půlva práce kapitál, aby každý dostával, což jeho jest. V případě, že neroste ta ekonomika, tak dostávají úroky jen ty banky. Na úkor samozřejmě podíle, že jinak ani nemůže. Takže odpověď na tuto otázku je, zastavit růst na západě možné. Bylo by to možné, ale bylo by třeba změnit motivační schéma systému. A musel bychom se vrátit k tomu Jeanu Calvinovi, tedy půjčování peněz na principu, co chceš, aby jiní činili, protože to činí ty jiní. Potřebujeme bankovnictví postavené na tom. To vypadá jako čirá utopie. A na jednom bankovním semináři v Bruselu, expert na budoucnost bankovnictví ještě před krizí, prezentoval několik tabulek. Dvě tabulky mě zaujaly, protože na té jedné z nich byla produktivita bankovnictví, měřena na zaměstnanost v bankovním sektoru. A na prvním místě tam ještě před tou krizí byly Spojené státy a hned za ním bylo Švédsko a další asi 30 zemí. A pak byla druhá tabulka podíl finančního sektoru na tvorbě hrubého domácího produktu. A tam byla zase Spojené státy na prvním místě a Švédsko se půlilo tam někde dole. A protože jsem tomu nerozuměl, jak je to možné, tak jsem sebral hlavu dotazů a ten expert říkal, to je správná otázka. To se dá vysvětlit tím, že ve Skandinávii bankovnictví vyznávají jinou kulturu a banky jsou ochotné větší část svého přebytku
rozdělovat svým vlastním klientům. Tak jsem mu poděkoval a řekl jsem mu, že se tím puzzle pro mě změnilo na mirákl. A s tímto, s touto perspektivou přichází mi před vás. Samozřejmě si uvědomuju, že také nadějovaný slova mě tam zahrnuje, že se tím zařazují mezi ekonomii disidenty, protože tento časopis sedmá generace má kategorii ekonomů disidentů, ačkoliv já jsem se domníval, že období disidentů by zároveň skončil. Dostáváme se ale k otázkám, které nás vrací do perspektivy, která možná vás nepotěší, ale nemusí jinak pomoci. Byla řeč o principu trvalé udržitelného rozvoje, také se hovoří o principu předběžné opatrnosti. Mám tu čest sedět asi 10 let na vědecké radě univerzity. Sleduju s obdivem výkony těch lékařství, přírodních a tak dále. Nicméně se mě týrá neustále podezření, že celý ten postup té vědy je postaven na principu předběžné neopatrnosti. Ještě předtím, než tady magnificence byl ve funkci, tak jestli to můžu dovolit říct, když se schvalovaly výzkumné záměry, tak jeden z těch projektů, který byl předložen farmaceutická fakulta, chtěla zkoumat také dlouhodobé účinky aplikace farma, medikalizace společnosti. Nikdy předtím v historii lidstvo nespotřebovalo takové množství chemikálií. Zatímco ten normální projekt na výzkum nových farmák většina vědecké rady bez problémů schválila, to oni mají velikou lékaří, je to nemohli, tak ten druhý byl zabit. Že bychom se mu chtěli ptát, co dělá, na důsledky našeho jedna. A do toho se nikomu nechce, čili jsme součástí jakého rozjetého vlaku. A dostáváme se tady k té otázce trvalé udržitelného rozvoje, jak jsem psal i v recentním postupu na veřejnou práci. I kdybychom připustili, že se budou všichni řídit principem předběžné opatrnosti, tak ze samotného problému člověka jako součástí přirozeného světa, který něco spotřeboval a tak dále má nějakou ekologickou stopu, jeho život je s tím nevyhnutelně spojen, tak prostě je zřejmé, že na tomto omezeném světě je trvale udržitelný rozvoj trvale neudržitelný. Zajímavé je, že sociální demokracie o těchto perspektivách, jak si to té eschatologie dějí nemluví. Nevím, možná proto je to, že je určená všem lidem dobré vůle, i těm, kteří nejsou věřící, a proto jim může nabízet jenom to, co je pro ně stravitelné. Samotné teologii ale, těm, kteří jsou jiní, tak samozřejmě součástí radostné zvěstí evangelie na Apokalypse. V roce 2000 se vyrodili končí miliardy, které jasný spolupnění bylo i předchozí v konci tisíciletí, jsem měl možnost být na semináři Ange v západní Francii. Profesor Patrick Delobie z Ženevy, z města Kalvínova, který tam celý život vedl katedru sociologie, tak měl přednášku na téma čas na konci časů, neboli sociologické příznaky předcházející apokalypsy. Tím snad nechci, kdyby předpovídal konec světa, tak velice jako se nesmířil. Ale v každém případě upozorňoval na tyto problémy a každý, kdo se zabývá životním prostředím, cítí v zátilku, že něco takového skutečně se projevuje. A poté nás odvezli autobusem pár set metrů do tamního zámku, kde byla zrovna otevřená výstava restaurovaných 40 tapisérií, které byly ve středověku vypracovány na, jako ilustrace k zjevení svatého Jana Kapu. Ta přednáška, které jsem taky neúplně rozuměl, protože teologii přece na francouzsky jako ne, všechno jsem pochopil, nebo tu knížku jsem dostal později, ale ta přednáška s půlstou expozicí, tedy na světlemi tapisériemi, ta byla vysílána.
na jedné straně moc a zlato nového Jeruzaléma, na druhé straně děs a hrůza bestie. Takže ty vize, které vytváří církev, typu civilizace lásky nebo integrálního rozvoje člověka a lidstva, mohou vypadat jako utopie, jako chiméry. Na druhé straně je zjevné, že jich alternativou je pokojit. A teď vzniká otázka, co tedy člověk vlastně má dělat. A v tom smyslu ale odpověď je zjevná. Naším úkolem všech, kdo mají starost o ten svět, je starost o ten svět, aby bylo více toho Božího království mezi námi. A těm, kdo byl dán dar víry, je přisvědčen nové nebe a nová země v transcendentní perspektivě. Nic lepšího není jen na víru. Jedna je úplně na které jste se zmínili jenom o té otázce aktuální pančování alkoholu, tak nic jenom si neopustím poznamenat, že samozřejmě v tom smyslu správního deliktu, ale pokud jsou ty následky už na zdraví nebo dokonce na životě, tak si jedná samozřejmě obecná ohrožení minimálně nebo s následkem smrti a tak dále, že už to je teda kriminální činnost. Ale třeba jsem se řekl jiné věci, a to je příprava ústavního zákona o rozpočtové odpovědnosti, takzvané fiskální ústavy, kde, jak
jako právníci spíše tedy samozřejmě s tím bojujeme, protože to je ekonomický koncept, který vychází z toho, že je třeba na ústavní úrovni upravit proces vlastně snižování deficitu rozpočtového v oblasti vůbec veřejných rozpočtů, státního rozpočtu a navázaný na pevné vlastně výsledky nebo jakoby exaktní statistické výsledky zadlužování vyjádřené právě procentem HDP. Čili v tom smyslu, jak jste o tom hovořil, já sám tam cítím velký problém, že to není exaktní kategorie, tam se uvažuje od 40% HDP zadlužení do 50%, v podstatě 2 nebo 3% se bude podle tohoto projektu vlastně snižovat výdaje, abychom vybrzdili tedy to zadlužení a pak v podstatě ten konec světa je předvídáme 60% HDP, kde teda už je to má skončit, dál se jakoby nějak nepokračuje, což podle předsedy ministerstva financí těch 40% jsme překročili, takže i to samo o sobě vedle dalšího je zajímavé, že připravujeme ústavní zákon pro situace, ve které už se víceméně nacházíme. Čili k tomu, jo? Čili k dvěma aspektu. Za prvé, jestli teda to HDP skutečně může být tím ukazatelem, kterého jdeme, a za druhé, jestli tedy lze právně řešit otázky, které vlastně podle mě nemají takto pochopitelné řešení. Argumentuje se tady už samozřejmě Evropskou unii a se širšími souvislostmi, než je Česká republika. No, ale té otázce, která souvisí s tím, co pan kolega před chvílí zmínil, vlastně tady v této koncepci už se zůstane nepočítá. Tady se vlastně je snaha nějak spíše defenzivní než ofenzivní, protože logické by bylo, že stát se tedy orientuje na to, že překlene ekonomickou krizi nějakým způsobem jiným než tedy úsporný. No ta otázka je, že to ještě doplním, ale ve stejném duchu, když sleduju naposled teda v té, při té konferenci Rio Plus 20 různé materiály, které různé vlády a i organizace, jako je UNDP a podobně předkládají, tak všude se hovoří o tom, že jediná cesta, G20 třeba, jediná cesta dopředu je co nejrychleji obnovit robustní, jak oni tomu říkají, robust ekonomický růst. No, ten problém se narazil jako na velice vážný. Jak jsem odpočil z té ekonomie rodiny, tak vlastně jedna věcí, která mě ale tady pomohla uvažování těchto věcí, je, že při té ekonomii rodiny jsem se dostal na problém takzvané hystereze, zesilujících se zpětných vazeb v systému. Když jsem byl student, tak vycházela velice ekonomie a společnost, vyšla taky knížka Kybernetika v ekonomii, její autoři oba potom emigrovali, Kyn a Pelikán. Kyn skončil v Bostonu a Pelikán se teď po letech jako staře zrací na nějakou školu ekonomickou z Švédska. Problém té hystereze zesilujících se zpětných vazeb v systému, u podivu v ekonomii nebyla, se v ní nepokračovalo, ani ty dva to nepokračovali jako na západě, ani v ekonomii se to nepokračovalo. Ale přitom bych řekl, že se ukazuje ten vývoj, že má tuto podobu. Ten problém hysterie samozřejmě používá se ve fyzice, v medicíně, v biologických vědách, ale také se používá v psychologii a vlastně to se tím popisují drogové závislosti. Drogová závislost je ukázka. Závislost na alkoholu, na drogách, jako která znamená, že se prostě ta vazba zesiluje pořád, pokud se tomu neučiní nějaká přítěž. A prostě při zkoumání té ekonomie rodiny jsem vlastně došel k tomu, že jsme součástí civilizace, která je drogově závislá na spotřebě. A vlastně ten malý ten růst pokračoval, tak pokračuje už několik desetiletí v tom vyspělém světě pouze za cenu zadlužování. Jak státu, tak rodin. A v průměru vlastně pro země OECD nejenom jako proto, je už dneska stav, že se to blíží zhruba 100% ročního hrubého domácího produktu, zadlužení jak státu, tak domácnosti. A tam právě narazil ten vývoj na tu hranici, na tu mez,
kdy vlastně ti, kdo disponují tím kapitálem, už nejsou ochotní půjčovat, protože nemají důvěryhodné dlužníky, kteří by slibovali záruku, že budou splácet. A takže ten problém, ale mimochodem zase té hystéreze, ne, že by oni věděli nebo znali ten pojem, ale staří Izraelité měli prostě takzvané milostivé léto. 7x7 = 1249 a po 49 letech podle toho mělo dojít k odpouštění dluhu, aby se dovolal. A ta myšlenka, sice oni se historici nemohou shodnout na tom, jestli se to kdy bude zaplikovat. Ale jako normativním smyslu to bylo vysloveno a bylo to vedeno jaksi představou nebo požadavkem, aby všech těch 12 izraelských kmenů mělo zajištěno možnost pokračovat do budoucna. A v případě tomu zase natolik už rozuměli, úroči měli, jo. A věděli, že čert dělá na větší hromádku. Tak viděli, že když se tomu, jako se té zesilující smíčce nepostaví nějaká hráz, takže se, jako se stane, že potom pro část vlastně by ten možnosti toho rozdělu byl dále uzavřený. Kolem toho milostivého léta taky vznikaly takové otázky o určitém nejkručím a tak dále. V chvilku se o tom diskutovalo, pak se to zase zamítlo s důvodem, který ani nejde tak úplně uvatelizovat, totiž že kdyby se to udělalo, takže se tím vlastně vyšle signál, že všichni ostatní dál se můžou veselé zadlužovat. Jako. I když u těch zemí, o kterých byla řeč, bylo zjevné a je zjevné, že ty dluhy, které mají, už nikdy nezaplatí. Ale přesto jako ten demonstrativní efekt to nechce nikdo udělat. A mezi tím po té finanční krizi, teď se už ten systém dostal do situace, kdy vlastně vidíme té denně v médiích, kdy se vlastně zápasí o důvěru v budoucnost, protože se zápasí o to, zda vůbec bohatá Evropa bude důvěryhodným dlužníkem a Spojené státy donedávna nejmocnější nejmocnější země světa se už několikrát ocitly situaci ohrožení, kdy prostě rozpočet provizorium by mohlo znamenat, že budou platebně neschopní jako stát. Takže prostě nejbohatší země jsou zadlužené, jako jisté, to se zbuduje. A samozřejmě bude vznikat otázka, u koho jsou vlastně na to. Protože jinak jako platí jakýsi jako zákon zachování hmoty a energie, takže u někoho musí být zadlužené. U koho jsou zadlužené, to ponechávám vaší fantazii. Dostal jste odpověď na svou otázku? Pane profesore, já jsem se vás chtěl zeptat, jak se díváte na názor, který vyslovil pan doktor František Koukolík ve své poslední knížce Všechno bude jinak a popisuje tam jakousi nebo nějak synonymizuje období zřejmě udržitelného rozvoje a synonymizuje to, kdy byl ráj na zemi, on řekl, už byl. A byl v tom předcivilizačním období, kdy se vytvářely skupinky v oblastech, kde bylo dostatek zdrojů, ryb, vody, tepla, ve velikosti asi kolem 200 jedinců, který ten lidský mozek je schopen nějakým způsobem zvládat. A že víceméně tím růstem těch skupin, jak se sociálně zvětšovaly, takže ta možnost té kontroly, té určité kooperace postupně začala klesat a že se to dostalo do této doby. No tak to je samozřejmě stará myšlenka klasická spolit důležitý pro Schumacher, že jo, která tady v té oblasti životního prostředí je považována za základní literaturu, že jo. Ale zase bych řekl, že mě to platí pro nás ekonomy, možná i pro mě, který se přiznal, že taky on napsal tu úplnou knížičku, která je považována za převrat, teprve poté, když šel do penze, když přestal pracovat pro Britní školu, jo. Takže ten vývoj jde tímhle směrem a jistý je to, že prostě znovu jsem zmínil tu vědeckou realu nedávno střela, tam byl nový profesor v oboru biochemie, že jo, a mluvil o tom o depresích. Tato civilizace bohatá,
čím bohatší, tím větší kůže bude pochýlit ten cíl. Ve Spojených státech se je asi 19 milionů lidí léčící se na deprese. A procento se stále zvětšuje, u ženy větší o něco to tempo než u mužů. Takže prostě stav, kdy jako, proto je řeč o nepravém rozvoji. Na tom rozvoji něco není v pořádku, když prostě se za růst toho bohatství platí to vlastně, že podobně jako nějakou dobu jsem se zabýval tématem, to je taky už dneska škola ekonomie a štěstí, science of happiness, jako, která dokazuje, že s růstem hrubého domácího produktu na hlavu od určité hladiny už neroste subjektivně vnímané štěstí. A ještě před chvílí se třeba v Americe tedy dokazovali sociologové, že 20 let předtím, za to období těch dvou dekád, Američané odpracovali více dní a hodin v roce, získali větší hrubý domácí produkt ve srovnatelných cenách na hlavu a byli subjektivně méně štěstní. Takže prostě při tom ekonomie se považuje za strašné racionality. A kolegové z Sergej jsou přesvědčení, že utváří budoucnost. Tak něco tady nehraje. Máme čas na poslední otázku. Prosím. Já jsem začala zeptat, jestli by se neměl něco zkoumat trošku dohromady. Protože jestli se právě rámcovém programu Evropská komise považuje deprese a duševní choroby jako zase na páté nebo šesté místě svým významem, které narůstají, když nás kolegové třeba z Norska navádají to, jsme s nimi zkoumali deprese v mateřské školce u dětí. Není to tedy jako cosi biologicky podivného, co odpovídá na to, co vy říkáte? No tak tady možná že to bude právě možná otázka na zakončení tady té deseti, protože když jsem zrovna, když pan rektor přišel s tou myšlenkou toho prvouku a to uvažování, jak pozvednout úroveň těch oborů na univerzitě, tak na té první schůzce, kdy se ještě pořád měnily ty zadání těch hlavních témat, tak také pan rektor přišel s návrhem, jako aby vznikl tedy ta skupina toho environmentálního výzkumu. A tam jsem k milému překvapení uviděl starého přítele Bedřicha Moldana. A prostě byl jsem překvapen, jako asi on byl u toho, kdo to zprostředkoval, zkrátka během neuvěřitelně krátké doby vznikl neuvěřitelně komplexní projekt, který je mezifakultní, mezi víceoborový a který zahrnují ty zdravotní aspekty, vzdělávací činnost je to. Radim Palouš prostě, ten první rektor měl publikaci první po roce 90, Čas výchovy. Tohle je jediný snad projekt, kde se o výchově mluví jako explicitně. A nevýbový každého časopisovaný výchově v tomto směru. Takže bych řekl, že ten projekt je důkazem toho, že ta snaha o překlenutí té fragmentarizace té vědy tady je a ten projekt je vlastně dokladem, takže to mě udělalo největší radost. Bohužel v tom druhém tématu, který jsem naroboval já, taky asi nejsem nečtor, že? Tak ekonomie rodiny se nepojala. A ukázalo se ale bohužel, že na těch 17 fakultách není dostatek výzkumných kapacit, které by se byly ochotny schopny zabývat rodinu. U nás taky je sociologové, sociologie moci, silové rezorty společnosti, kdo by se staral o rodinu. Takže prostě tenhle projekt bych řekl, tomu mě jeho prospěch a to může dojít i nakonec na to, že konečně i naše zdraví, když tam máte třetí lékařskou fakultu, i naše zdraví je součást přírodního prostředí. Konec konců. Takže já to vidím jako pozbudující věc, a protože se nezabývám předpovídáním konce světa, tak bych řekl, že pořád je to jako na těch věcích. A paní Kutuškovi a svým. Máme koordinátora, Honzu Frejna. No, tak sorry. Takže jsi skončil na optimistickou notu. Skončil jsem. Za což děkujeme a vůbec děkujeme za celou krásnou přednášku. Takže vyhlašuji přestávku na kávu. A přeji vám.
Thank you.